Ahoj lidi, ahoj, to mého dalšího nového videa a v dnešním videu to bude obrázek do Prostinela. Jenom ti chci vzkázat, že mi tenhle obrázek trval asi tak jakože 3 dny, ale jakože jsem měla velký mezery, protože jsem měla docela pernej týden, takže mi to jako dohromady trvalo 3 hodiny. Teď budu doufat, že se ti to bude líbit a nepřihlásila jsem se kvůli tomu, že jsem prostě chtěla vyhrát, ale abych třeba udělala radost, aby se ti obrázek líbil. A ty jsi mi napsala, že mám nakreslit nějakou letní ovečku, tak jsem se o to pokusila. A ještě bych tě chtěla poprosit, jestli bys mě nemohla třeba namalovat moji profilovou fotku v tvé nové sérii, protože se mi moc líbí a určitě dám like. No a už ukážu ten obrázek. Takhle ten obrázek vypadá. Tady jsou takové motýlci, mám místo kytičky, teda místo mušličky takovouhle tu kytičku a snad bude dost letní, tady je slunko. A tak. Pak vám sem dám ještě nějaké ty fotky, abyste viděli, jak to přesně vypadá. Je tráva. A tak, doufám, že se ti teda bude líbit, dám si s tím velkou práci a tak, jdeme na ty fotky.